se děje, Davide? Jsem tak nadšený, že jsem musel zazvonit na gong, protože jsme právě měli velkou zásilku až z Nepálu. Můžeme to teď prodat? Myslím, že naši zákazníci to dokážou prodat. Ukážeme jim to. Jo, jasně, tohle můžou prodat. Ukážeme jim to. Tak tady to je. Takže papír Lokta je úžasný. V Nepálu ho vyrábějí už téměř 2000 let. Je to vlastně produkt starověké moudrosti. Je určen pro starověké rukopisy a přetrvává po věky. Navštívili jsme rodinný podnik, který tyto knihy vyrábí, a druhý den jsme šli k řemeslníkům, kteří papír skutečně vyrábějí. Můžeš to vidět. Níže je odkaz na to video. Takže ano, tohle prodat můžete. Jsem si jistý, že tohle to dokážete prodat. To jsou krásné knihy. Tyto knihy, tato řada knih je určena pro vaše přátelé, kteří sledují záhady. Možná babička, která to koupí své vnučce. Nádech, stránka, začátek například. Tvoje slova jsou zakořeněná v tradici s pěkným mandalovým motivem tady. Tvůj potenciál je nekonečný. A tohle je nekonečný buddhistický úzel a tak dále. Takže to je už samo o sobě pěkná řada a přicházejí se záložkou se všemi zajímavými fakty a informacemi o papíru Lokta, o kterých jsem vám už vyprávěl. Je to tady a to vám pomáhá prodávat tyto produkty. A pak tu máme tuto pěknou opravdu přírodní řadu. Když se podíváte zblízka, uvidíte, že jsou v papíru zapuštěné okvětní lístky, které byly do papíru vloženy při jeho výrobě. Když dámy cedí papír, posypou ho okvětními lístky a vytvoří tak tento krásný produkt. Věřím, že tento produkt bude bestsellerem, má skutečné listy Lokty obarvené různými barvami a je to opravdu pěkný dárek. A pak máme zásobu Lokta papíru samotného s okvětními lístky. Toto se dá použít na pěkné dárkové balení. Je to samo o sobě téměř umělecké dílo a za rozumnou cenu zkontrolujte cenu. A také máme tuto řadu knih o znameních astrologie a zvěrokruhu. Skvělé dárky k narozeninám. Martina, Jo? jsi opravdu bík, že ano? Jo, jsem bík, ach jo. Tady máš dárek. Líbí se ti to? Moc vám děkuji. Vypadá to krásně. Podívejte se na design. Takže myslíte, že zákazníci dokážou prodat? Jasně, že tohle můžou prodat. Tohle můžou prodat lidi. Zde, pokud chcete najít další produkty, které můžete prodávat. Uvidíme se příště. Uvidíme se.